Je tady pan Odvárka, prosím vás. Je, tak je to dobrý, protože jinak by to nebylo dobrý. Tak se podíváme na pár kuriozních zpráv. Prosím vás, oblékání podprsenky vypovídá o osobnosti. Můžete si sami určit, do které skupiny patříte. Jsou čtyři: velitelky, myslitelky, pečovatelky a puntíčkářky. Já jsem puntíčkář. No. Policisté si nevěděli rady s hadem, tak požádali o pomoc na sociální síti. To se stalo v Japonsku a ten člověk skutečně se ozval, přišel a toho hada jim pomohl zlikvidovat. To tak dneska bude, sociální sítě, to je klíčová věc, tam se obracíme všichni, se vším. Máme to místo novin, rodičů, dětí, milenek, sociální sítě. Tisíce lidí se svlékli, propagovali nutnost šetřit benzínem, to bylo ve Spojených státech. Proč se na šetření benzínem svlíkli do naha, nechápu, ale zřejmě chtějí šetřit i na oblečení. Tady muži vytáhli z ucha 25 malých švábů. Ten pracoval v továrně, naštěstí to bylo v Číně. Tam pojede prezident, tak ať si to hlídá. Čet jsem, že ztratil 40% sluchu, takže aby mu to ty šváby nedožrali. No a tady nevěděl, jak spojit. Tak bylo ještě radši, kdyby v té Číně zůstal. No. Nevěděl, jak spojit podnikání s pornografií, nakonec ji začal odkupovat, ale abyste měli představu, on vám nabídne, že od vás odkoupí pornografii, co máte za roky doma naskládanou a chcete se jí tajně zbavit. Je to zvláštní moment, když se člověk zbavuje pracně nastřádaný pornografie, ale asi takový jsou, protože mu to funguje. Tak, to by bylo všechno.